Takže nás tady dělá, zítám jeho další videa na kanále Hedze.cz a dneska jsme tady u dalšího videa a jsme tady ze hry Dead by Daylight samozřejmě, který se vám minule velice líbilo a já jsem si řekl, že minule, když jsme hráli za Killera, tak bychom si mohli zahrát Survivora. Samozřejmě máme tady 100% bonus a jak jsem říkal minule, tak už mám vylepšenýho byla Overbacka, mám ho na první úrovni, už mám všechny otevřené ty perky a pak mám tady Cloudy Morel, taky na první úrovni a rozhodl jsem se, že všichni chtěli, abych expil toho Leona takhle, ale já jsem se rozhodl, že teď budu potřebovat Mac Thomas, budu potřebovat ty její perky, který ona má, což je samozřejmě perk Quick and Quiet vlastně, který dělá to, že vy když skáčete přes nějaký palety nebo skáčete přes nějaký okna nebo takhle, tak nejde to tak slyšet, tady ten sprint boost, to je to, abyste mohli utíct killerovi, je o 150% rychlejší a pak adrenalin, který vás po dokončení generátoru, myslím, vyhýluje nebo něco takového, což je velice dobrý perk, kámo, velice dobrý perk a já jsem se rozhodl, že bychom ji mohli dneska rozjet samozřejmě, ale blbý je to, že nemám na ní vyskoumaný blood web a máme to na level 1, takže budeme se muset snažit, takže tak. Tak, každopádně já si tady dám pár blood webů a jdeme na to. Dáme jí aspoň co největší level, aby mohla mít co nejvíc perků na začátek. Já jsem ji teda ještě moc nehrál, takže vůbec nevím, nebo já jsem ji teda vůbec nehrál, takže nevím, jak se za ní hraje, ale byl aspoň sranda. Je, to je tady ta mapa, nice. Septum of Wraith, paráda. Tak, najdeme generátor a začneme ho opravovat. Doufám, že proti nám nejde Wraitha. Tak, tady jsou vrány, tak aby jsme neudělali žádný bordel, tak... Zatím žádný vrčení neslyším. Tady někdo opravuje generátor, tak úplně taky pomoc. Tady někdo AFK. Co tady cápeček dělá? Opravujeme, opravujeme. Prdele. Michael Myers. Máme nějakou kostru, to je asi, že od nás vidí. Já přesně nevím, jak hrát proti Michaelovi, abych upřímně pravdu řekl. Ty vole, on jde rychle vyndává cápek. Co děláš? Proč se snažíš dostat z háku? To je Jeliman. Co dělá? Máme zase dobrý teammatey. Oni kempí tu Claudinu. Tak to jo. Takže máme killera, co kempí survíky. Jde po mně nebo co? Claudino, stoj. Hej, ty vole. Ten, kámo, co dělaj, ty survíci, já to úplně kašu, já budu hledat heč, kámo. The f? Oni prostě umírají furt. No, čum na ně, oni prostě všichni vychcípaj. Yeah.
Kamu, co dělají ty survíci? Já nech kašlu, kámo, to nemá cenu. Já jdu potom hledat hedge, vole. Oni se nechávají zabíjet na tom hooku, prostě, co to je? Stůj, Klaudino! Pane bože, kámo, co tu mám za tým? Co děláš? Kámo. Ničím mu totem. Tady u mě vrána, ty vole. No tak, kámo, co to je za tým? Oni prostě úplně rychle umírají, tak tu nic. Ty vrány. A tady další totem. Nazbíráme body aspoň z těch totemů. No. Čubek, ty survíci prostě umírají, teď je to kdo z koho, no. Já si počkám, až oni asi zabije, bo nebo já fakt nevím. Jde po mně. Dobrý. Zabije jí a já počkám. Sorry, že to hraju jako svině, ale to se prostě jinak hrát nedá, kámo. Teď rychle najít ten hedge. No. Teď by byl dobrý ten perk. A sakra. Ty vole, oni jsou vedle sebe ty východy. To nestíhám, kámo. Byl nějaký naspeedovaný. Cože? Jak mě rychle dostal?
No nic, no. Hráli se mnou fakt totálně lamovský ty, no. Teammatey, vole. Kámo, co to bylo za tým, prostě cápek se hned zabíjel. No to se nemám šanci zvednout, už jsem mrtvej. Jasný. Ale nikdy jsem to neviděl, co se stane, jakoby, když to asi umřu, no. Find the help tam bude, no. No. Easy kill, boy. Dobrý, no. Takže jsem si měl vzít s tím hatchem, kámo. Aha, tohle se stane, jo. Nice. Tohle je krutý, to jsem ještě neviděl. Když ti uběhne čas, že se stane tohle. Ale kámo, ten můj tým byl totální nuby, jako. Ten zápek se prostě nechával zabíjet, vole. Úplně mu to bylo jedno, kámo. Třeba ten Halloween, kámo, já vůbec nevím, jak proti tomu mám hrát, jo. Tak jinak se můžete těšit i na další videjka samozřejmě, jako Counter-Strike, z Rustu. Ježiš, my jsme u sebe. Proč jsme všichni u sebe? Ty vole, kdo má ten perk, že jsme všichni u sebe? Tady je truhla, když tak, dobrý vědět. Pochoďte za mnou. Nechoďte za mnou. Aha, Huntresska jde proti nám. To fil? Ona vidí, že tady jsme. Tak, tady je generátor, ten začnu opravovat. Snad to nebude dobrý hráč, no. Ty vole, ten skill check jsem jen tak, ty. Trajíme generátory, ona byla na druhé straně mapy. A už se blížím si. Ještě daleko. Kde je zbytek týmu vůbec? Jo, dobrý, už je po někom, takže po mně nejde. Takže opravujeme. Ale přijde mi, že to opravování trvá díl, než to bylo, no, že byly nějaký ty updaty samozřejmě i hry. Že nějak o 10 vteřin by to mělo trvat díl, to opravování toho generátoru. Což je docela dost, kámo, 10 vteřin. A zase pro toho killera to je lepší, že jo, 1v4, to není vůbec to. Pojď to stihnu opravit. Kým tomu hledá? Padá na normálního killera. Ale se kterým moc házet teda neumí. Já s tím generátorem.
Už je skoro opravený ten generátor. Ono furt hlídá, ale. Netrefil. Co ty? Tak vyhýlujeme se. Snad nemá Nurse Calling. Tam ten už je skoro opravený, ale my pojeme někam jinam, protože ona ho bude kempit. Tam treska. A jeden už je na zemi. A musíme se vyhýlovat, jako. Bez toho, aniž bychom hráli jako vyhýlovaný, to si nelajznu. Ale kde je zbytek týmu, jako ty vole? Kámo, cápci měli tolik příležitostí opravit generátor. A doufám, že jí nebude kempit, jako, já jí půjdu pomoct, ale doufám, že jí nebude kempit. Musíš chvilku vydržet, ale mě nedělej tu blbost. Jestli jí bude kempit, kámo, tak ten killer bude pěkný sráč. Vydrž, vydrž, on to trvá trošku díl. Ještě to nemám vylepšený naplno. Když to bylo 40% nebo 45%, teď je to 35%. To vžil, že jí kempí, vole. On jí kempí! Ty vole, kámo, to si děláš ze mě prdel, no teď bude kempit mě, vole. Ah! Nice. No a teď bude kempit bu na mě. Jdi do prdele! Ty vole, to je svině, kámo. Čum na to, kempící killer, vole. A ještě to. To je svině! No! Hej, ale vem jí, jako co to je, vole? Co to je? Prostě killer, co kempí, kámo. Tak to děje, prdele, kámo. Vydrž, já tě zkusím sundat, jakmile. Počkej, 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 počkej. A kde je ten Danny?
kempicí sráč, kámo. Tohle úplně nesnáším, ty vole. To kdybych věděl, tak opravdu generátor, ty vole. Takže nikomu nepomáhám už, no. Sorry, hoši. Takže takovýhle lidi jsou, nádhera. Stačí jenom jeden a půjdeme do hajzlu, ale si nezaslouží nic tady ten killer, kámo. Takovýhle sráče, ty vole. No, tak ten už je v prdeli, vole. Tamhle generátor. Ono bude kempit, já jdu opravit generátor, vole. Já jdu opravit generátor zatím, vole, to mrdám. Já to nebudu, protože potom umřu, vole, a nedostanu se z toho háku, už jsem skoro to, takže nazdar, jako já jdu opravit generátor, mezi tím, co ten den je to. Možná 8 dá, možná ne, bo já to kašlu. Já chci vyhrát, vole. Noobský tým byl předtím, tenhle je sice hezký, ale killer zase kempí, vole, to nemá smysl. No, den je mrtvej, tak. Kdyby mi spíš pomohla opravit ten generátor, než kdyby mu šla pomoc. Už jsme mohli mít opravený. Když víš, že ten kemp... killer tam kempí, tak to nemá smysl, že jo? Že ti akorát zabije. No, já ho nestihnu opravit, protože ona mi nešla pomoc, že jo? To by mě jedna s... kempící sračko, vole. To je kempící sračka ten killer, ty vole. Ty jsi dobrá, ty vole. Ach jo, ty vole, kámo, tohle úplně nenávidím, tady ty killery, ty vole, co kempí u těch cápků. No a teď tady bude stát jak Dylina, no. Vyhraj to, prosím tě, Claudino. Takovýhle killer si nezaslouží vyhrát, ty vole. Jo, kdyby mi šla pomoc s tím generátorem, tak jsme to mohli vyhrát. Jinak jaký na to vy máte názor, co se týče kempících killerů, nebo takovýchhle teammateů, co se hned nechávají zabíjet, protože jako, to úplně nesnáším, kámo. Co to, takovýhle lidi, co to hned zdávají, prostě no. A tak třeba si chtěl nafarmit jenom bloodpointy, to chápu, že se na druhou stranu. Tak máme 10. level, máme 3. slot. Tak, co tady máme? Oh, tady ten perk chci, kámo, spaň. Jo, yes, to chci, kámo. To je dobrý perk. Tak nic, máme už konečně ten, takže já si tam dám ten hatch. Možná jsem si mohl dát i ten borrow time, ale... ale kašlu na to, no. Upravání na to kašlu, musím medkit. Mohl když tak healovat.
Tak, na příště, no. Každopádně doufám, jestli se vám video líbilo, tak dejte like, popřípadě odběr a můžete mi napsat do komentářů samozřejmě ty vaše názory, co se týče tady těch kempících killerů nebo těch teammateů, pokud hrajete Dead by Daylight normálně. Takže se mějte, dejte like, popřípadě odběr a zatím ahoj.